show je to velmi proslulá a myslím, že takový pozvání se neodmítá proto. No, nemám a ani jsem si to nějak v hlavě nesnažil představit, na co se bude ptát, protože tomu nechávám absolutně volný průběh a budeme improvizovat. Nemám. Nemám žádný. Těším, no, tak je to zase zkušenost další do života, tak uvidíme, jak to bude.